Jmenuji se Jan Koubek a mám malinké nebo mikro vinařství. Moje vinařství je opravdu mikro, protože já mám jenom asi 60 árů vinic, ale na tomto místě měli rodiče mých rodičů starou vinici někdy mezi světovými válkami. A já jsem potom v roce 2004 tady na tom stejném místě vysadil znovu vinici. Jako takovou hlavní nosnou odrůdu jsem si dal Aurelius. Vítám vás v našem vinařství Holánek, které se nachází v obci Ivaň v Mikulovské vinařské podoblasti. Jmenuji se Hynek Holánek. Tohle je můj syn Jirka, s kterým se společně o naše vinařství staráme. Vinařství jsem zakládal v roce 1991 se svým otcem. Začínali jsme z 10 ary vinohradu, tady v Ivani. Dnes hospodaříme na 31 hektarech. Většina je v Ivani ve viniční trati Ibis. V našich vinicích pracujeme v systému integrované produkce a polovinu vinic máme v eku nebo v biologickém hospodaření. Veškeré vinice máme ozeleněné, snažíme se pracovat co nejvíce ekologicky, aby ten produkt, který vyrobíme, to naše víno, bylo co nejzdravější. Toto je odrůda Merlot, kterou jsem vysazoval později než všechny ostatní odrůdy, protože jsem pořád hledal, co by se mně líbilo, co by se mně hodilo. A tato odrůda, podobně jako Rulanda Modrá, patří mezi takový ty, bych řekl, měkčí odrůdy, co se týká chuti. Takže jsem nakonec vybral Merlot a ukazuje se, že ten Merlot je mimořádně vhodná odrůda do našich podmínek, protože jednak dělá poměrně vysoký cukry a co se týká chuti, tak patří prostě pro mě mezi ty nejlepší červené odrůdy, protože já se snažím ty červené vína držet co nejdýl v sudu, minimálně ty 2 roky, 2 až 3 roky, tento Merlot byl 3 roky v sudu. A potom ještě aspoň rok v láhvi. Je tam chuť toho, výrazná chuť té odrůdy. Je tam mírná kyselinka, která samozřejmě to víno potom podrží delší dobu. Aromaticky je to velmi příjemný víno. Jinak samozřejmě já se snažím ty vína dělat tak, jak to dělali naši předkové nebo moje rodiče a dědové. A zdraví. Zvolili jsme víno Riesling Vlašský VOC Mikulovsko. Je to vlastně typická odrůda, která nás představuje v našem repertoáru z těch 31 hektarů, co dneska máme ve výsadbě, tak z toho v podstatě 10 hektarů je čistě Riesling Vlašský. Není to samozřejmě jeden typ, jeden klon. Je to i na více podnožích, podle toho podloží, který máme. VOC vlastně je víno originální certifikace a dá se říct, že ho vybíráme v té nejvyšší kvalitě, tak jak ty vinice jsou i podle stáří, tak v podstatě to nejlepší víno, ten nejlepší vlašák necháváme zatřídit do toho VOC Mikulovsko. V 31 hektarech zhruba půl na půl je ta ekologie, půl je integrovaná produkce, ale dá se říct, že se snažíme na celé ploše už zavádět vlastně tu ekologickou produkci. A to je hrozně důležitý, protože u nás ve vinařství si vážíme právě toho kvalitního hroznu a snažíme se mu věnovat naprostý maximum času, protože se o ty vinice v podstatě staráme, ale v tom vinohradě strávíme opravdu naprosto většinu času a máme to tam moc rádi, takže potom z toho hroznu, který je samozřejmě bez toho, jak že by se stříkalo pod hlavama právě ten herbicid, ale okopáváme to mechanicky,
nepoužíváme žádný jiný pesticidy, který by zase jako by nějak si tím člověk šetřil práci, to spíš daleko náročnější se takhle o ty vinice starat, ale z druhé strany nám potom to víno se ukazuje už roky, několik let, už bych řekl i desítek, že ten výsledek a ta kvalita nebo jakoby ta práce za to stojí. Abychom dosáhli co největší kvality hroznů, ale přitom měli i nějakou dobrou ekonomiku, tak se snažíme používat ty nejmodernější stroje, které jsou na trhu. Máme dneska už vlastní kombajn, který nám pomáhá při sklizni. To samozřejmě velice zvýšilo kvalitu těch vín, protože sklidíme chladné hrozny ráno v optimální kvalitě a zralosti. No a když potom přivezeme tyhle ty kvalitní hrozny do sklepa, tak i ve sklepě jsme se velmi dobře vybavili moderní pneumatický lis, systém řízeného kvašení, ale k tomu si zase držíme stále ještě dřevěné sudy, v kterých dneska zrají hlavně červená vína. Pro naše zákazníky jsme otevřeli vinařský dvůr v Ivani. Nachází se v prostorách barokní fary, která byla postavena v roce 1788. Je to krásná historická budova, takže samozřejmě vás rádi přivítáme v těchto prostorách. Máme další prostory, kde pořádáme různé firemní akce, pořádáme svatební hostiny. Ty svatby, ty obřady můžou proběhnout buď tady v Ivaňském kostele, anebo přímo ve vinici. Takže mladé páry, které se chystají se vzít, tak rádi uvítáme v našem vinařství. Sídlíme teda v obci Ivaň na jižní Moravě, je to kousek od Mikulova. Je to tady blízko těch Pálavských jezer nebo Mužovské přehradní nádrže, jak chcete. Děláme v našem sklepě pro menší skupiny lidí, děláme řízené degustace,